Vážení občané, v posledních dnech je ve městě velkým tématem projednávání dokumentu, který má posoudit žádost společnosti AV o možné rozšíření skládkování. Sledujeme, že jsou obyvatelé města mnohdy dezinformováni a z toho vychází i mnoho obav. Může mě jen mrzet, že se na šíření poplašných a děsivých informací podílí i pan zastupitel Horský, který ze svého působení na radnici musí dobře vědět, jak se věci mají. My sami jsme se museli s materiálem, o kterém se jedná, nejprve důkladně seznámit. Jde o velké množství dokumentů, tabulek a informací. Proto by nebylo správné vydat okamžité a populistické stanovisko města tak, jak si mnozí představují. To bych považoval za nezodpovědné vůči lidem i městu a tak se nikdy chovat nebudu. Ujišťuji všechny, že vedení města nejde a nikdy nepůjde proti zájmu občanů města. Jestliže jsme svolali veřejné projednávání tohoto problému na čtvrtek 19. ledna, rozhodně nejde o pozdní termín, jak je obyvatelům města účelově podsouváno. I pak bude dost času na odeslání stanoviska města. Přijďte proto prosím ve čtvrtek 19. ledna v 17 hodin na novou scénu Dusíkova divadla, kde budete mít možnost vyslechnout si podrobně veškerá vysvětlení a stanoviska jak zástupce společnosti AV, tak i odboru životního prostředí našeho městského úřadu i vedení města. Rádi si poslechneme i vaše názory.